Čaute lidi, my vás vítáme u takové krátké vsuvky před vlogem, který za chvilku uvidíte. My jsme vám chtěli jenom strašně moc poděkovat za úplně úžasné ohlasy k poslednímu videu. Přišlo nám strašně moc komentářů, nejenom tady na YouTube, ale i na Instagram, krásné pozitivní komentáře, takže strašně děkujeme. Děkujeme. Máme velkou radost z toho a jsme úplně nadšení, nabití tím vším. Přesně tak. Super, protože jsme to fakt ani nečekali. Mm-hmm. A hlavně vám chceme poděkovat, že se přihlašujete teda do naší komunity na Facebooku. Přesně tak. Kde už vás je skoro 400. 400 a pořád to roste a roste a roste. Takže to taky úplně čumíme, takže přesně fakt tak. Jako strašně moc děkujeme za i všechny komentáře. Vlastně v té skupině, které nám tam píšete, posíláte. My to zatím všecko schvalujeme, ale potom tam budeme asi muset trošku nastavit nějaké pravidla. Nějaké pravidla určitě. Aby v tom nebyl chaos, aby tam nebyl zmatek, aby jsme tam dávali prostě fakt jenom to, čeho se to má všechno týkat. Jo. Ale vlastně jakoby my postupně jako čekáme, až se tam jako tak jako přidáte, ale jelikož jste se přidali jako strašně rychle, tak je ten správný čas, aby jsme tam začali už jako rozvíjet nějaké diskuze, nějaké témata. Chtěli počkat, než přesně tak. Se tam přidáte a jo. Kdyby náhodou se chtěl někdo přidat do naší komunity, tak vlastně v popisku pod videem je odkaz, můžete se prokliknout na Facebook a tam už vlastně se přidáte do naší komunity The Angels Family. Takže to bylo jenom takové jako fakt poděkování vám, nechtěli jsme to nechávat na až další vlog, protože aby to bylo takové aktuální k tomu minulému videu. Přesně tak. A teď už si pojďte užít náš vlog, který ještě je z doby napouštění bazénu a je před vysvědčením ještě. Přesně tak. Takže si to užijte. Si to užijte a pouštíme vám vlog. Čau. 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 Čau lidi. Vítejte u dalšího vlogu. U dalšího videa. Dneska je úterý. My vyrazíme s Jondou do školy. Taťka už nám ujel. Já jsem myslela, že ho stihneme dneska natočit. A my máme takový plán, že zase natočíme nějaký týdenní vlog, protože je to fajn. Protože každý den se něco děje, aspoň můžeme ty vlogy vydávat takhle často, takže jsme si na to už zvykli. Jo. Má být celý týden krásné počasí, má být dneska 30 stupňů. Tak dneska jdeme. Takže vyjdete dneska do řeky, že? Jo, no a my potom odpoledne pojedeme vyzvednout taťku a napustíme ten bazén konečně. Jo. Což jsme ho chtěli napouštět přes víkend, ale nějak nám to nevyšlo. Takže dneska jsem myslela, že to zvládnu sama, ale on je hrozně těžký a taťka mi musí nám pomoct to vyndat, naštelovat to, takže ve 4 vyzvedneme taťku a pojedem. No a jinak Jony má v pondělí přeskuško, takže budeme chystat tento týden portfolio a věci ještě k přeskoušení, co potřebujeme. Takže my jedeme do školy. Tak, vem si Axnu. Kde mám? Tady. Nebo Axnu, spíš batoh, no. Batoh, že? Tak, máme všechno? Asi jo. Já mám batoh. Dala jsem tam pití všechno. Dala jsem tam pití všechno. Volí za krkem. Já už jsem doma, ještě tady vybaluju nákup, protože jsem se ještě stavovala do obchodu, protože máme úplně vymetenou ledničku. Koupila jsem melon, tak doufám, že bude dobrý, protože jsme ještě letos neměli. Třešinky a ještě jsem se spotřebovala stavit do bylinkářství pro čaje, protože už mi došly. A na oběd dneska budu dělat rajskou polívku. A my jsme včera spolu s mojí mamkou byli na nákupech, udělali jsme si takový holčičí den a včera jsem potřebovala koupit nějaké věci Jonáškovi a mamka si taky potřebovala koupit nějaké věci. A Jonda chce pořád nějaké zvláštní trička, nějaké jako prostě on to vždycky nějak nazve, já nevím, jak on to vždycky nazývá, maminku mi nějaké zvláštní tričko. Tak jsme prostě, jako, aby to mělo prostě nějaký zvláštní obrázek nebo zvláštní nápis, tak jsem mu koupila tady takové s pomarančem, tak měl z toho radost. Pak jsme mu koupili, pak jsme koupili úplně výstižné tričko. Prostě tričko s ramenem, takže to je úplně super. A potom tady tohle to je taky úplně fajné s karavanem. To sice úplně výstižné teďka pro nás není, ale třeba bude. A nebo z toho možná Jonda do té doby, než karavan budeme mít vyroste. Ale to nevadí. A potom ještě tady takové jako obyčejné, no úplně jakože fajné věci. Pak ještě nějaké tepláky a nějaké takové jako spotřební věci. A já jsem si koupila úplně krásnou takovou letní halenku podle mých představ, kterou jsem prostě chtěla a včera ji tam měli, takže tam na mě čekala a mám takovou úplně krásnou halenku s mašličkama, protože se mi to hrozně líbí.
A já nosím teď pořád tady tu oblíbenou tašku svoji, takovou letní, takže se to úplně krásně k tomu hodí a vypadá to úplně hezky na leto. Já už jsem si dala vařit rajčata na polivku, ať se mi spaří a ať je potom můžu stáhnout z té slupky. A doprala mi pračka, takže jdu pověsit prádlo. Tak já už jsem vyzvedla Joního. Takže tady mám, tak nastartujem. Tak mám tady ještě zbytek portfolia, co budeme dávat do portfolia, tak to tam dej, prosím tě. Jo, už mám polovinu doma, ale ještě zbytek jsme tady měli ve škole, tak to pak budeme tvořit. Zavoláme taťkovi, jestli už ho můžeme vyzvednout a jdeme na ten bazén. Stáme se pro nějaký nanuk? Nějaký bazén. No, napouštět bazén. Já myslím, že jdem někam na já to by se hodilo dneska, no, protože je strašné horko. Tam to je. Chci si dát polivku. Ty chceš ten počítač tady? Já mám rajskou. No. Chceš taky? Já nemám rajčet, ale mám není, ale nemám není. Co se mi bude dělat? A ty jsi říkala, co budeme dělat dneska? No, na to je bazén. Takže nabereme síly a jdeme na to. Já už se těším, až se budu koupat konečně. Protože jo, jdeš tam dneska do toho? Jo. No to jo. Do ledovky? Jo. No, tady já tam každý den, já tam každý rok vždycky uklouznu přece. No. Tak to musím zase dneska. No a pamatuješ, každý rok jsem vždycky Uvidím, v jakém to bude stavu. No. No to, já si pamatuju úplně, jak jsme to před zimou čistili. Já si to tež upamatuju. A uteklo to zase jak voda. Tak. Já. Za chvíli zase budeme z toho sklízet. No. Můžečku čerstvení. Díky. Boží, že? Škoda, že ovoce není celý rok, že? Češně jsou výborné. To je nejhorší práce, ta foukání, že? No, ale aspoň, že to nemusím foukat pusou, že? Kdyby jsem měl kompresor, tak to bylo jednodušší, však se budeme střídat. Čekaj, ubožu. Teďka už fouká. Jo? No. Už to máš? Přišel no, střídat. Ještě mě chybí. Co ti chybí, ještě matika? Jo, a pak ještě podvouka. Můžu foukat? Můžeš. Budeš mít svaly aspoň. To máš místo posilovny. Mm-hmm.
tak běž vrchní na pušťač. Takže já nevím, co jsem vám už říká, ale já každý rok vždycky skočím do toho bazénu, když je tam takhle a vždycky ukouzu, takže už je to taková moje tradice. Mm-hmm. Já se trošku bojím, že to bude bolet, ale musím zkusit. Mám to teda zkoušet? Jak chceš? No, protože asi před minulý rok jsem do toho takhle skočil a to já jsem spadl. A další rok jsem to zase udělala, teď už to mám jako tradici, no, takže... Však to máme natočené. No, já vím, že se ten vlog neviděl, tak se na něho podívej, to byl dobrý. Určitě. Čeká, tak... Ale stejně málo vody ještě teďka. Jo, vlastně minulý rok udělal už, no. No, a i před minulý, a mám z toho tradici. Počkej. Tam je nějaká pěna, že? No, a tak to asi teďka... Pozor, taky? Asi jak jsem to myla, no. Výborně. Ještě jednou. Přestaň! Ještě jednou. Výborné. To jsi dělal jak fotbalistí normálně, tak jak na hřišti. Ještě. Ježiš, ty jsi Juzek, to je strašné. Na to tady tak se nejde. No tak teď už jsi úplně mokrý. Stačí, to je studené jako hrom. Je to na ledovka. 3, 2, 1. Jsi jaký tučňáci, jak vždycky. Teď jsi narazil kostec. Hej, ať se nepolámeš prosím tě před letem, jo? Pozor. No. Víš, jak ti tučňáci vždycky vyjedou? Jo, jo, jo. Jak oni vždycky jedou, jo. Připravenou ke startu, pozor, teď! První! Vyhuau! Vyhuau! Máš kolo. To ne. To jsou srandovní pohyby, no? To jsou srandovní pohyby, no. Jakože já potřebuji natáhnout to dno, že? Jako, to prostě není jiný způsob. A šup! Než dělat... Už tam je hodně vody, že? Právě. No. No. To jsme zazdili trošku. Už tady nechoď. Já si jdu pak dát kakao, protože mám chuť. Tam už prosím tě se dát na kakao, jsi v pyžamu. Jeden si. Já tam ty. Já to taky. Hodinky s vodotryskem. Ale skurené jak. Tak bychom se tmařit naopak kričko, víš to? Mě by to nebylo. Tak já to jdu teda smontovat, myslím, že to mám jako dobře. Uvidíme, no, jestli to spustíme. My jsme si teď s Míšou uvědomili, že nám ten filtr nějak loni už blbnul. Blbnul, no. On nechtěl nastartovat občas. Tak... Uvidíme, jestli vůbec pojede, no. Tak my ho máme dlouho. Museli sehnat, my ho máme už od sedlištích, už sedlištích, že? Takže no. Máme takových 5 let určitě, 6 let. No. No, takže bazenek se napustí přes večer a ráno bude. Ráno se dopustí. Ráno se může jít vykoupat. Jo, já budu chodit se otužovat ráno. Já budu ráno, každé ráno chodit plavat. Do bazénu? Tak to chci vidět. Tak to uvidíš. Saska. Miliony. Saska ho miliony. Udělám si smutičko, dám si ho tady. Jo. Když jsem si dal pivo, teď si dám smutičko. A dělej se tam vlastně, dám ti tisícovku. Jo? Teď si dáš kakao. A dívej se, teď jsem to udělal blbě. Čaute lidi, dneska už je středa.
Janoška už jsem odvezla do školy. Je dneska úplně strašné horko, tyjo, 30 stupňů už od rána. My jsme ho nenechávali napouštět přes noc, protože jsme měli strach, aby to nějak nepřeteklo nebo něco. No a já se dneska nad tím úplně nějak nejlíp psychicky. Nějak to na mě všecko padlo a přišla na mě taková panika dneska a od rána jsem taková nějaká roztřepaná a takový nějaký vnitřní stres. Myslím, že to je i z toho jakoby přeskoušení, že máme v pondělí a prostě ještě takové nějaké věci se sešly dokupy, tak jsem taková jako z toho dneska úplně nemám na nic náladu a fakt jsem taková jako úplně přejetá a takový splín mám nějaký. Takže i když se mi to už teďka dlouhou dobu nestalo a nestává se mi to, tak dneska prostě zrovna je takový nějaký den. No, ale mám tady zvířátka, mám tady Venouška, mám tam zeldíka nahoře. Tak nějak to zvládnem, já se budu muset pustit do toho portfolia, budu to teda připravit, dotisknu nějaké věci, musím ještě dostříhat vlog, to včera dělala do noci a už jsem to nestihla, takže ještě dostříhávám vlog, který vlastně vy už jste viděli teďka, minulý vlog, takže dneska si to musím nějak zpříjemnit a nesmím upadat do nějaké hluboké paniky, ale já myslím, že to bude dobré. Že to nějak rozhýbu a mám tady práci, takže půjdu dělat nějaké věci, které musím dodělat. Takže já se jdu nasnídat, pak se pustím do stříhání vlogu a postupně si to tak nějak rozplánuju dneska ten den. Co tady dělá zeldík nahoře? Tak co, jdem si zahrát na klavír? Třeba se nám zlepší na lavě. Ty jsi takový věrný posluchač. Můj. Ty jsi taky popík. Ty jsi taky popíček. Zahraju ti Zeldu, chceš? Když jsi Zelda. Co? Ty popíku. Mám ti zahrát Zeldu, když jsi Zelda? Co? Tak utíkej. Co? Ona fakt, ona se vždycky budla hned tady ke klavíru nebo pod stůl, jak leží teď. A normálně poslouchá, takže ona věrný posluchač. Thank you.
obecný. Hraboš obecný, tady hrabe. Tady hrabe, hraboš obecný. Ty jsi nějak pobláznila. Pojď sem. Hraboš obecný. Pojď, hraboš obecný. Hraboš obecný, tady hrabe. Hraboš obecný. Tak co, máme lepší náladu? Je to lepší, že? Když se člověk zahraje, zaspívá. Tak jo. Tak jdem něco dělat. No, bazén už bude skoro napuštěný. Jony, jak přijede ze školy, tak bude koukat, že už je to skoro plné. Tak já už jsem se mezi tím trošku uzemnila. Už jsem uklidila celý spodek, pověsila jsem prádlo už tady zase. Ještě jsem ve skalce něco udělala. Já to nenatačím úplně zas tak nějak jako všechno prostě, co jako dělám a nedělám, protože mě to jako zas tak úplně všechno natáčet nebaví. A navíc je to jako pořád dokola prostě prádlo, uklizení, váření a tak dále a tak dále. Tak konečně jsem se dočkal, no a teď tam jdu skočit. Konečně už je to napuštěné, už to konečně bazén leto, hurá. Já tam trampušku. Jsme přijeli ze školy, já jsem zapomněla vzít kameru sebou, tak to nevadí. Tak natačím máš teď, tak jdeš to prubnout? No, jako já tam potřebuji trampušku a schodky. Já tě vyndám. Já potřebuji ty schodky, aby jsi jako ošmatročil. Nebo prostě... Co to je za slovo? Ušál tu vodu, jaká je teplá. Jo, já jsem napustila Donald, ale on je asi děravý, protože je úplně vyfouklý. Jo? Mhm. Pak se dám hlonu, kažu. Tak velkolepá událost. Za 3, 2, 1, teď. Ledovka, že? Co? Ledovka. No. No, a rychle ven. Počkej. Nepřeraste. Ještě jednou. Naposled. A už tam pak nejdu. No. A ty tam skočí. Jdu na to. Tak, a to je všechno. Konec koupání. Leto končí. Sotva jsme přijeli, tak se úplně zatáhlo. Celý den bylo úplně jasno. Jo, je. To byla fajná voda. Tak pojď. Když mi bude horko, tak tam vždycky skočím. Mhm. Jo, ne. Teď mi je zima. No, tak podejď. Tak se sleč a převleč si kraťasy. A já se teď jenom tak jako... Ještě... No. Vyhřeju a pak už půjdu domů asi. Tak je právě 9 hodin večer. No. A my máme večerní idylku, protože venku je taková bouřka, brutální přišla, že ani barikády nepomohly. No tak náš hack se nepovedl, protože zhasli veškeré světla. Protože prostě tady v Těrlicku zase spadl asi strom no, na něco, elektriku, no. Takže zase budeme do rána určitě bez elektřiny. No ale to ani není bouřka. Jonda si měl zuby a zrovna všecko zhaslo. Takže úplně Jonda bláznil. Nejhorší je to, že tam je vítr jako blázen, tam jdeme, tady možná zase máme popelnice. Úplně konec světa, no. A Venca mi vlezla do toho, do šatny. Jsme nechali otevřeno, zapíchla se tam do skříně a nechtěla vylez, takže jsme ji tam teďka půl hodiny od tama dostavali. No. Jako to je v klidu, minule taková bouřka byla, ale... No jo, jenom, že pustíš televizi se, a svítilo se, že? No jenom, že jsme hlavně, prostě bez elektřiny. Jenom, že když jsme elektřinu, tak nám nepomůže náš hack. Normálně, tam není právě, protože my tu necháváme svítit vždycky v noci, když hlásí bouřky, tak prostě necháme tady svítit. Ale mám pro lidi tip. Vždycky, když venduce dáme šraky a připneme ji na vodítko, které tady má volně prostě, tak se uklidní, lehne si a... A však jo, to už jsme řešili, jo. Že se aj ta šála váže, že jim to nějak na ty slabiny tady dělá dobře, že se cítí jakoby bezpečně, no. Zkoumáte blesky? Jo. Říkám, že... Těšínem. Říkám...
Říkám, že se Zeus naštval. Jo. Ale je úplně super teďka. Fajně se dýchá, no. Konečně se trošku... Dneska bylo fakt brutální dusno. Jako až úplně tak hnusné. Tak to bylo jasné, že z toho přijde no. Bouřka třeba. Tak, já už tady Jonimu dávám dohromady to portfolio. Musím tady vytáhnout, protože tady mám vlastně staré věci z loňska. Už jsem tady hodně jako věci vytáhla, tady měla ještě učebnice, písanky a ještě nějaké vlastně další věci. Takže to musím všechno vytáhnout. Jo, kvíní, kapela, bicí, pohyb a kroužky. A tady mám vlastně papíry. Co dělali vlastně letos v Lišce za ten půl rok, takže to dám dohromady, potom tady ještě nějaké písanky, nějaké další věci. Jinak dneska je teda už čtvrtek, nám včera nešla ta elektřina, takže já jsem ani nedostříhala ten vlog, co jsem původně chtěla včera dodělat, aby dneska vyšel. Ale ten už jste stejně dávno viděli, když už vidíte ten můj vlog. Takže já to jdu tady připravit, rozdělím si to. A potom ještě musím mamce něco opravit na stroji, zkrátit i kalhoty a nějaké věci si tam pospravovat, takže to všechno postupně udělám. Takže jsem to tak nějak jakž tak předpřipravila, všecko založila jsem to tady, vlastně všecko, co dělají v Lišce, tak jsem založila do toho portfolia, už tady ještě přidám písanky a tady jsem si ještě napsala, co teda potřebujeme doplnit, dotisknout a ještě vlastně všecko máme v tom smartbooku, takže tam je vlastně veškeré učivo, vlastně celou druhou třídu, co vlastně Jony ho vede každý den, takže máme vlastně všechno úplně ve smartbooku, takže to je v podstatě takové jako navíc, co dělají. No a vlastně potom ještě hudebku a takové to máme nahrávky, vlastně jak hraje na klavír a všechno, takže to je úplně v pohodě. Myslím, že možná to tam Jonda i názorně předvede, minule sice nechtěl, protože se styděl, ale možná, že nějakou čtyřručku nebo spolu co děláme, tak bychom mohli zahrát, no. Takže to máme nachystané, já jdu teďko mamce zkrátit kalhoty, aby si pro ně mohla přijet a mohla je nosit a potom projedu pro něho. Thank you.
Tak, já už jsem tady vzala Jondu. Vy jste dneska byli na Ninja ostrově? Ne. Jo, jakém? Tajném. Jo, tajném. Včera jste byli na... Včera jste byli na Bobřím, ne? A předtím na Ninja, že? Vždycky chodíte tady procházka máma. A dávali jsme si černé maliny. O, super. A nebyly to ostružení, to byly maliny. Fakt? Hele, víš co? No? Já jsem ti koupila ty sandály. Ale nevím, jestli jsem to nepřehnala z velikosti. A koupila jsem kroksky nové, tak si to vyzkoušej, když tak bychom to museli vyměnit. A sandálky jsem koupila takové. Tak Jonda tady píše. Jonduka papa. Já tady vařím cibulku, protože budem dát hambáče. A taťka přinesl nový filtr k bazenu. Filtr, no. Nefunguje a ještě chemii, že? No. My už večeříme, akorát než jsem to stihla si vzpomenout, že to mám natočit, tak jsme to sežrali už. Michel už to snědl. Janda ještě jí. Oba. Bole, tak. Máme s tempehem a s tím, jak se to jmenuje, panýr, sýr? Panýr. To výborné. Dobré ranko, dneska už je Paťulinek, taky zdravíš, taky. A mě tam bude šobota. Taky zdravé šobota. Jo. Jonda si dává vaječinku na snídaní. Dneska nešel do školy, protože oni mají horolezectví, že? Ale jsme domluveni, že on děcka potom budou na hřišti ve městě. Oni se tam vždycky rozcházejí. Jo, jasně. Popovídej si taky. Takže Jony tam se chce na chvilku zajet za Beníkem, že? A za klukama. A já můžu mít zajímavou historku. A já mezi tím uvařím oběd. A my ještě Jony zajedeme vyměnit teďka, jak je tam povezu ty bodky, jo? Ty sandálky, protože jsme včera a to tak, je má trošku na velké, tak to vyměníme. Že co? Vyměnit boty. No, musím vyměnit ty boty, protože ty kroksy, co jsem mu koupila, tak ty má dobré. Trošku velké, ale u kroksů to nevadí, ale tady ty jsem teda přehnala, no. To mám všechno velké. Za 34. No a ještě měl dneska odpoledne přijet děda, tak my uděláme něco do toho portfolia, ještě potom to uděláme přes víkend, ale máš tam toho dost, takže v pohodě. Tak my jsme to chtěli vyměnit tady za ty, pře 34. Tady tyhle nemají. Ale on má prostě široký nárt a strašně ho odírala tady ta sponka. No tak jsme nakonec nechali ty, co jsme koupili. Vez mi to, prosím tě, tu bežovou. Já myslím, že je to plastové. No, to jsme to. To je gumové. Aspoň to nekýda všude, ta venci. Tak, už jsem doma. Já jsem nechala na hřišti. A jdu udělat oběd, poukli si tady pověsit prádlo. Thank you.
Tak, obídek připravený a já utíkám pro Jonyho. Tak my už tady máme dědu. Jonda řadí v bazenu. Pojďte jíst! Tak. Pojď se najíst. Okay. Bombu budu skákat. Chceš mít máme bombu? No. Tím, že jsou takové vedra teď, tak se to úplně stihlo ohřát, že? Vůbec to není nějak jako extra studené. Jo, pojď ven teďka, pojď se najíst. Okay. Čaute lidi, už jsem tady a já. My jsme se právě vydali s Jondou na hřiště. Jo, na kolobežce na rampy a jo. Na rampu. No, to není rampa, to, jak se tomu říká přesně? Takové ty skokánky. Skokánky, no. No, sice nemám freestyleku, mám tady tu. No, ale tak taky se tam s tím dá jezdit. Jo. Mamce už se nechtělo, že? Tak jsme šli sami. Jinak dneska se tady na nás žene nějaká šílená bouřka. Hlasí úplně nejvyšší. Hlasí nějaký nejvyšší stupeň jako bouřkové aktivity, tak jsem zvědavý, protože má to prý být ještě horší, než co bylo před dvouma dnama. No, tak to už si nedokážu představit, jako co to má, co to bude. No, tak jsem zvědavý. Na vencu. Tak jsem zvědavý, co to bude, no. Hlavně na vencu. Nejhorší je, že pokud oni třeba vypnou, když vypnou elektřinu, tak venca všechno uvidí, že jo, ty blesky a tak dále. Pokud pojede elektřina, tak to bude v pohodě. Zaděláme prostě okna, zabarikádujeme, venca nic neuvidí. Ona neuslyší, protože ona už špatně slyší, takže to bude v pohodě. Ale pokud vypnou elektřinu, tak... No, pokud vypnou elektřinu, tak to bude... To bude zabavný večer dneska, že? Jo, s dědou. No. Děda běžel někde do baráku se podívat, protože tady bude tohle, tak tady... Tak tam běžel rychle. No. A... Takže jdeme na hřišťátko. No, rozeď to pořádně. A jeď, no. Super. Hej, ale víš, kde jsme ještě nebyli nikdy? My jsme minule tady jezdili jenom tu, dookola pořád. Ale tady si nejezdil vůbec. Protože tady, počkej, tady bylo hodně lidí přece předtím, že? Tady se nevěřím. Ne, to stejné úplně. Právě, že to je dobré, kdybyste tam ještě takové skokánky. A šup. Puška? Já tak nevím, že jsem spolný, ale je to fakt pekný. Tak jo, to je náročné. Tak my už jdeme. Jo, jsem úplně zničený. Úplně mokrý, že? Úplně, no, helma celá mokrá, krk celá mokrý. No, už je skoro tma. Ono to tak nevypadá na tom foťaku, že? Teda na té kameře. Ale jako nevypadá, to, no je úplně. Ale už se stmívá dost. To jdeme. Ty jsi úplně mokrý. Ty se jdeš ždímat. Ježíš. Žíňka napitá. No úplně, no. SpongeBob. Ty jsi úplně SpongeBob. No.
ten kašel, že ještě? Tak to bude všechno. Jsou tam pro celé. My se nemřichali na bouřku. Jo, psychicky no. I fyzicky. Tak pokud nevypnu elektřinu, tak bude v pohodě, že? No, což jsem asi říkal. Vypnou, takže. No, no. Tady jenom foukne větříček a už tady jenom to udělá. Nejde jenom to udělá. Elektřina, že? A to je všechno. Děda s náma spí dneska tady u nás. Takže uvidíme. Jsem mokrý doslova, úplně. Jo. Tak jo. Tak zase příště. Tak ahoj. Čau. Ahoj. Čau.